Ale on musí mít Nesem vám kroužky. vám. Noviny, ne, nesem vám Vánoce, ne, nesem vám Vánoce. Jak se uklidníme? To nejhorší, co mi můžeš říct, když se smíš. Ahoj, já jsem Ivesax a dneska koukneme na takovou menší mapu Minecraftu, co jsem si tady tak dovolil trošku před nějakým těm 2 roky postavit, ale myslím si, že je celkem dobrá, takže ji vyzkoušíme. A dneska tu je se mnou Tereska. Ahoj. A Tereska by nám mohla přečíst třeba pravidla pro tuhle tu mapu, když už ji tady máme. Vidí tam cedulka. Jo, to, kdyby si ji nerozbíjela na začátku, tak si možná i pamatuju, co tam bylo. Dobré, tak za prvé nesmíte ničit ani pokládat žádné bloky, za druhé sbírejte diamanty, což diamanty jsou naše skóre vlastně. Mapu hrajte na easy, medium nebo hard, takže vlastně na cokoliv. A my to hrajeme na co? My to hrajeme na normal, myslím? Nebo na medium respektive? Jo. Máte povoleno měnit čas kvůli paní se spolu a nepodvádějte. Jo. Mapa je dělaná ve verzi 1.5, my hrajeme ve verzi 1.9.2 a není čtočky. To je, a už bych chtěla podvádět, už bych chtěla ničit bloky, tyjo, to je strašný. Ne, jsem dáš to tam. Máme tady nějaký základní. Jo, počkej, mě zůstala ta postel, jak jsem ji sem doplňoval, když ji zničila. Tu uklidím sem zpátky. Tak, máme tam maso. Hele, a v peci je diamant. Jo, ten jsem tam našla první, ale musela jsem ho tam vrátit. A máš tam jedno maso v peci. Tá, v peci, v bedně. Takže mi ku... To je jenom ještě vytvořil a... Vlastně na tomhle YouTube jste, když koukáte na tohle video. Tak. A my na se pustíme... Na to žádnej nevidí. My se pustíme do mapy. Tak to klasická parkour mapa. Jak jsi to otevřel? V bedně byl čudlík. Tvojí tady máš, tady cedulky. Ty budeš číst cedulky. Já? Tak level 1 je něco jednodušší na rozehřátí. Aha, tak to bude trapas, jestli to... oba dva na tom pevním skoku. Jedna... Saka. Já mám bednu. Hej, ty jsi mě žduchnul. Já už jsem tady. Jo? A otevřel jsem ti checkpoint. A na co je ta páčka teda? Tady si můžeme asi vyspat, nemůžem. Můžem. Tak jo. Já vidím další čestku! Proto tam jsou ty postýlky. Takže další bedna, jo? Co v ní bylo? Počkej, to byl checkpoint. Kdybychom náhodou spadli, tak ho nech otevřenej. Třeba jako já teď. Jejde, já jsem spadl. Ty! A nejhorší, že ty železní dole jsou dole, takže já bych se od toho vůbec nedostal. Návím si ty diamanty, já nechci. Já bych radši ty. Takže máme už 3 diamanty, no perfektně. No a... Jo, a já nemám nic, já jsem chudáček. No a počkej, tady jsou dveře, byla tam někde. A, ah, tam byla páčka, výborně. A, tak čau, končím s touhle mapou. Ale pojď. Level 2. Level 2, no. Hej, Dnešťu. Promiň. Skoč tak... první, běž skoč první, já to totiž neumím, takže budu za tebou. Tak mě nesmíš, ale... Dobře, já nejdřív dojdu pro bednu, asi, to tak vidím. Tady je někde bedna. Tamhle ve zdí vidím teda. Na to jsem myslel. A zase si mě stačila dolů, nech to! Já snad, au! Jau? I believe I can fly. Šup. Jsem to přeskočila. Já taky. 2000 years later.
Počkej, že to nedáme. Tam asi dám prostřih, jako. Ty jsi mě schodila! Au. Tak ráno. Vidíš. No tak. Já ti počkám tady já. Ty mě odtama schodíš. Nepodvádějí, já se vidím, jak rozbíjíš ten plot. A k čemu by mi to asi bylo? No. Yes! Konečně jsem tady! Pojď! Pojď za mnou! Pojď za mnou! Počkej, ještě poslední skok. Jo, jsem tady, pojď za mnou. Já ti tady otevřu. Spadnul. Nespadnul, tam nemáš. A budu tady po tobě opravit tu tyčku. Ta, tolečku. Ty ho tady zase někdo rozbil. Týme set nigovitu. Tak jo. Tadle část byla celkem vyčerpávající. Tak, co máme tady? Počkej, jo, počkej, tady, jasně. Je to tak, že jo? Tlačítko se vyrábí z přepečenýho cobblestoneu. Nejspíš. Počkej, mám tam... Hej, sakra! On mi to vzal. Počkej, teď to tam hlavně váš, ať toto, ať se nám přepeče ten cobblestone, dokud tam je síla toho uhlí. Síla toho uhlí? Jedajské uhlí. Jo, mám to. Výborně, tak z toho vyjel, prosím tě, tlačítko. A jídlo tu není? Ne? Zatím ne asi. Tadada. Běž, prosím tě. Jeli otevřeme. Jo, au, au, au. Jsi si nepřečetla, co to je? Nevím, ale jsem na druhé straně. A máš nějaký diamantní? Jo. Prosím, neříkej, že teď budu muset jít spát. Ne. Ale já jsem chcípnul. Hej, a jak se dostanu to? Už se nesmíš vracet. Ale super, to... ale... Ulička smrti. Já to vrátím šípy s dovolením, protože nechci mít inventu. Jo, to můžeš. Mám... Promiň. Pohodě. Mám 10 diamantů. A mám hlad a asi jenom půlku srdíče. To jsme na tom víceméně podobně. A teď. Jo! Jsem dole. A, výborně. Hej. Dostal diamant asi, že? No jasně, tak tady jsou dispenzery. Výborně, přežil jsi uličku, přežili jsme uličku smrti. Výborně. Omyl, já jsem ji přežila. Jo, to je pravda, ty jsi přežila, já ne. Pěkně ze mě trčí ještě ty šípy. Jo, se mě tak. Počkej, ale kde mi trčí, abych nevypadala jak kluk? Prosím tě, z pravý ruky. A z hlavy. A z hlavy, no, ze zadu hezky. Ze zadu hezky. Počkej, přečetla jsi z tabulky? Ticho. Level 4. Musíme udělat, aby jsme mohli jít do levelu 5, což je logický. Jový koule, můžu si je vzít? Já jdu tady na tohle, na loukostřelbu. A na co jsou tady ty, já to trošku nechápu. No. Musíš to shodit a... To nejde, musím shodit obraz. Aj. Nemáš shodit obraz, ty máš zaseknout to. Vidíš? Já jsem to teď udělal tím lukem. Aha. Ty si to měla zaseknout s tím. Tady máš naházet sněhový koule. Je tady. A kam je mám házet? No je... tamhle. Aj, ty jsi taky. Jo. Au. Takhle. Tak. Chápíš? To nefunguje. Ale funguje, už jsou otevřený druhý dveře. Jo tak. A už jsou otevřený všetci dveře, pojď.
Au! Jau, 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 jau. Ups. Jídlo! Jídlo! A armor! A žebřík jsem tam dostal. Tak ten si nech, ten nechci. A já jdu vrátit tady luk. Necháš toho? A čeho? Furt mě bombarduješ sněhovýma koulema, vidíš? A dostala se za to instantní karmu. Já? No jasně, protože se zablokovaly ty první dveře a už se nedostaneš pryč. Mně to nevadí, já se tady vyspím. Dělej, pojď ven. A kam jdem? Jo, vlastně, tam je lepší. Vrať všechno, co jsi tady nabrala. Kromě ne, nic nemám, mám jenom diamanty. Ale ty tam klidně vrátím taky, jestli chceš. Jo? To nemusíš. Sem hoď nějaký item z mobu. What? Obleč si zbroj a zatáhni zapáčku, mám. Jo takhle, už to chápu. Tak se to trošku kouslo. Ne, je to toho taky malý. Jo, jasně i blazne, jo. Au, já jsem mrtev. No, já za chvilku taky. Hop, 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 cipni. Mně se jde ten malej furt. Mrtvej, malej je mrtvej. Super. A Blaze je taky mrtvej. A já za chvíli ale uhořím. Dobrý, v pohodě. Přežil jsem. Kde seš? Tu jsem. Tu seš? Kde seš? Jo, chcípnul jsem. No to já taky několikrát, nevadí. Já tady obnovím zase osvětlení, které jsme tady tak trošku zdecimovali při našich... My? Jsou ti mobové. Jo, jo, jo. Tak. Jsi tu? A nechceš mi vrátit má věci? Jo, tady máš. Takhle, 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 takhle. Jsi jak naha. Takhle. A diamanty si s dovolením nechám. A jeden steak ti tady hodím. Jo, ten je můj. A sem můžu tam něco hodit? Kam? Tam. No tak máš tam něco hodit, ne? Ti to tam píšu. Jo, ale nějaký drop z mobu a já nemám nic, co to máš ty. Jo, ty nemáš nic, počkej, tak já tam hodím tady nějaký rotofle. Ne, nic tam nehází, hoď to mě. Dobře, tady to máš. Sežer z toho maso. Nebudu to žrát, hodím to tam. Jumping cut. Tak jo. Víme se, nikoho to. Tak se hezky vyspinkáme. Co máme peně? Ha, ha. Tam hoď brnění a meč a všichni. Jo, dobré. Musím se to... A to jídlo si můžu nechat? No ten steak, jo. Ten steak si nechám. A diamanty si vám ty. Ale žebřík si beru já. Co myslím, tyčky si našla v bedně? Jaký tyčky? No mi padly normálně tyčky z nich. Ne, nenašla jsem nic. Tak to nevím, kde jsi, k čemu. Tyčky by tady, myslím, ne. Tyčky nepotřebujem k ničemu. Diamanty si mám vzít já, jo? Jo. Dobre. Ale dělej, chybí mi ten jeden žebřík. No, na to je konstruovaný, ten je z toho vedlejšího levelu. No, tak dělej. Tak poles. Ježíš, mám strach z výšek. Jo. Tady asi se taky vyspinkáme, ne? No, můžeme, nemusíme, to je jedno. Nemusíme pořád spát. Ale spíš si přečti tady tabulky zase. Výborně, zvládl si první část mapy. No, zvládl. V ní si mohl získat 20... Kolik máme těch diamantů? Já jich mám 20. Pokud si jich získal aspoň 20, vem si cedulku a podepíš se na protější zeď. Všimla jsi si ještě ty bedny tady, co je? Tam budou asi ty cedulky. A tady jsou 4 diamanty, počkej, ale kde je ten další? Ten další si tam tak trošku zapomněla, ale tak to je jedno. Já? Mhm.
Tak já nemůžu přece je nacházet všechny, když vím, kde jsou. To by pak Doufám, nebylo že fér. jsi tuto část užil, pokud je již... Druhá část postavena... A pokud je již druhá část postavena, vrátí na další No, protože tady to původně to mě, ta mapa měla být jenom těchto těch 5 levelů. A tady byly dveře a za tím byla zde zeď, že jo? A nešlo to nikam dál. Tak na kam se máme podepsat? Protější zeď, jo? Tohle sice není protější zeď je tamhle, ale dobře. Není to jedno? A dobře. Já to beru tady tak, že jsou ty cedulky takhle, jako. Dobře, tak. Tady se můžeme asi vys... O, máš? Jo, výborně, páčka. Perfekto.